Na kraji obce Přemyslovice na Prostějovsku je dochovaný zděný větrný mlýn holandského typu. Ojedinělá stavba pochází z roku 1884 a je technickou památkou České republiky. Patří manželům Majkrovým, potomkům zdejšího mlynářského rodu. Dlouhá léta se o něj starají a postupně zvelebují. Je unikátní v tom, že neprošel žádnými stavebními úpravami, takže objekt i vnitřní zařízení zůstaly v původní podobě, jen lopatky a střešní šindelová krytina byly obnoveny. Mlýn je vysoký 11 metrů, stejně tolik má i průměr větrného kola. V přízemí se nachází moučnice a moučná truhla. Je tam i šalanda, ve které mlynář odpočíval a poslouchal, zda mu mlýn dobře klape, případně jeho chod reguloval. Nahoře ve druhém patře je dobře vidět, jak mlýn fungoval. Mohutná vodorovná hřídel větrného kola, na které jsou osazeny lopatky, je dlouhá téměř 7 metrů. Palečnicové kolo má průměr 2,3 metru a 152 převodových zubů neboli palců. Svislá kovová hřídel vede dolů do prvního patra. Ve mlýně jsou dvě mlecí složení, jedno přímé, druhé s řemenovým pohonem. Celá střecha i s lopatkami je otočná a usazená na kolejničkách. Než mlýn spustili, bylo potřeba i pomocí rumpálu natočit proti větru. K vidění jsou i mlecí kameny a dřevěný jeřáb, kterým se horní pohyblivý kámen zvedal. Mlelo se zde až do roku 1945. Zajímavostí je, že zde dříve stával dřevěný větrný mlýn. Roku 1883 ho majitel bez rozebrání posunul o 60 metrů dál z obecního na svůj pozemek za pomoci 55 chlapů, kteří pod něj podkládali dřevěné klády. Dostali prý za to putnu slivovice a 7 kop tvarůžků. Oslava ale skončila špatně. Do rána mlýn kompletně vyhořel. Mlynáře však neštěstí nezlomilo a do roka postavil tento mlýn nový. Mají zde i ojedinělý příklad malých domácích větrných mlýnků, které u nás stávaly na Ostravsku. Mleli si na nich takzvaní kovozemědělci, pracovníci hutí a dolů obilí ze svých políček. Přemyslovický mlýn je součástí naučné bělecké stezky, která tudy vede. Po domluvě ho majitelé návštěvníkům předvedou a přidají i řadu zajímavostí o mlynářském řemesle. A kdo chce, může sebou vzít i hrníček na rozšíření sbírky, která tady vzniká na plotě. Dnešní soutěžní otázka zní, ze kterého roku pochází stávající větrný mlýn v Přemyslovicích. Odpověď za A nebo za B nám posílejte SMS-kami se jménem a adresou na uvedené číslo nejpozději do pátku 4. září. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.